Dobrý den, vítám vás u sledování 9. pokračování mého povídání o pletení, předení, barvení a tak dále a tak dále. Takže abych se představila, jmenuji se Hanka a na sociálních sítích, na Facebooku, Instagramu, na Flairu v obchodě mě najdete pod značkou Modrý beránek. Takže jdeme na to. Konec školního roku byl pro mě hodně emočně náročný, takže potřebovala jsem celkově se sklidnit, odpočinout si. To znamená, že jsem pletla odpočinkové projekty, hodně předla a předu, takže jdeme si o tom něco povědět. Takže skončil školní rok a já jsem jela na mezinárodní setkání přadlen a přadláků do Příbora. Bylo to perfektní, bylo to fajn, bylo to bezva. Jela jsem tam s tím, že nebudu ani fotit, ani natáčet. Prostě, že si to jenom užiju, odpočinu si, setkám se s lidmi, se kterými jsem se už dlouho neviděla. A naopak poznám nové lidi, nové návštěvníky, prostě, že si to užiju. A splnilo to mé očekávání. Bylo to super. Opravdu jsem si tam odpočinula. V tomto období jsem měla potřebu plést opravdu odpočinkově, bezmyšlenkovitě, prostě, aby mě očka plynula. Takže v této době vznikly 2 šátky. Tento, který jsem nazvala Jahodové nebe. Úplně jednoduchý trouhelník. Je to z předínka, z merina, nějakého jemného s přidavkem červené. Předla jsem ho někdy v mých začátcích předení. Schovávala jsem si toto klubičko pro nějakou příležitost, kdy dostanu nápad, a ten přišel právě teď. Takže jsem si upletla trouhelníkový šátek, široký, ne moc hluboký, s takovým malým detailem, se středovým copánkem. Pletla jsem prostě, až jsem vypletla přadínko a borduru. Mám tady zase kocourka. Tak, nechytej mi za to. A tenoučkou borduru z nějaké vínově předané blanky jsem tu měla. Takže jeden odpočinkový. Druhý odpočinkový šátek jsem nazvala Mohairové snění, jemnost. Podívejte. Pletla jsem z mnou ručně předaného a přírodně barveného mohairu. Mohair mám od Soničky Hrdličkové, od jejich mohairových kozlíků. Řeknu vám, to je taková jemnost. Kocourku? Ne, prosím. Možná se trošičku bude kamera třepat, kocourek tady objevili. Asi zase budu muset poschovávat kočičky. Uvidíme. Takže z mohairu od Soničky Hrdličkové. Vzorek úplně intuitivně, jak mě napadlo. Hladký žerzej, vroubkový vzor, jednoduchá krajka, dutinka nakonec. Šátek je lehoučký a ještě mi vlastně tato 3 přadénka stejného mohairu zbyla. Takže další, co jsem pletla, už jsem vlastně odevzdala, byl to dárek, který jsem vám posledně neukázala, abych se neprozradila.
Byl to dárek pro bezvadnou paní učitelku. A byly to ponožky, dávám sem fotečky. Já si tady podám, mi to spadlo. Pletla jsem z Fiesty a Fabelu od Dropsu. Fiestu jsem jednoduše, že je silnější, Fabel jsem pletla dvojitě. Takže ponožky už paní učitelka dostala. Měla z nich radost, což je fajn. Takže to bylo moje odpočinkové pletení. Tím jsem s pletením ne, že skončila, ale momentálně nemám nic nahozeného, protože mám spoustu nápadů a takže si vzorkuji. Takže jsem si napletla spoustu vzorečků krajek od klasických. Moc toho tady neuvidíte, až po moderní krajky, děrované, hodně děrované, zase nějaké klasické. Přemýšlím, vymýšlím, kombinuji. Navrhla jsem si i svou vlastní krajku z korálky. Záměr je, aby korálky nebyly moc vidět, aby to dělalo dojem bublinek. Vlastně můj návrh je tady, kdybyste chtěli. Uvidím, jestli tu krajku někde použijí, nepoužijí. Uvidím. Mám nějaké nápady, uvidíme. Vzorečky nemám vyprané, nemám vyblokované. Z této příze plést nebudu. Je to čistě jenom proto, abych viděla, jak jednotlivé krajky vypadají, jak se tváří. Tato příze není vhodná k pletení, je přetočená, takže můžete vidět i pardon, i na těch vzorcích, jak prostě jedou. Jo, jak prostě do strany, jak se úplet táhne. Ale na to, abych viděla, jak krajka vypadá, na toto vhodné je, takže na toto používám. Takže upletla jsem si tady i vzoreček z Linen Softu. Mám to oranžové tričko z něho, takže bych chtěla vestičku asi. Tady jste děrované bublinky, nevím, jestli to bude vidět, nebude. Takže počkám, až vzoreček uschne a poměřím, vypočítám a nahodím. Teď se nám rozpršelo, takže nevím, jestli nás to nebude moc rušit, kapky. Ale dneska má pršet celý den, takže asi vhodnější čas nenajdeme. Uvidíme. Uvidíme, jestli to bude moc rušit nebo nebude. Takže podívám se do svého taháku, abych na něco nezapomněla. Takže ano, přecházíme k předení. Takže pletení to bylo všechno a teď přecházím k předení. Mohair. Mohair je jedna velká kapitola. Tak jak tento šátek z mohairu od Seničky je úžasně jemný, neškrábavý, nekousavý. Našla jsem si doma nějaký zbytek mohairu, co jsem od někoho už dostala, kdysi dávno jsem ho přírodně barvila. Tak jsem si ho načesala s angorou a upředla. Na závěr tady o tomto dám celé video, postup, čas a zhodnocení, proč dál nepokračuji, proč to odkládám. Není mohair jako mohair. Dozvíte se v tom videu. Takže to je první moje předení. Druhé předení, jak už jsem řekla, byla jsem na mezinárodním setkání předlen a předláků v Příboře.
A jako suvenýr jsem si dovezla toto krásné četánko. Je vyráběné, je ze stromu jedlín. Je to exotické dřevo, exotický strom, u nás se pěstuje jako v parcích, jako okrasný. Tento strom vyrostl u nás. Takže krásné vřetánko. Takže předu na něm je jedno ze 4 předánek, na který předu a předu na nich česanec od Mokoši. Je to někdy ke konci roku, prosinec, listopad, říjen. Jsou to 3 česance, které na sebe barevně navazují, takže mám co dělat. Takže toto je předení z příboru. Dál rozběhlo se teď 5. července, se rozběhlo společné předení, jak bych to nazvala, akce Tour de Fleece. Jak už jsem mluvila v předchozím krátkém videu, kdy jsem toto představovala, jde o takovou hurá akci v mém podání, já nesoutěžím, ale předu ráda ve společenství určitých lidí. Je to společné předení, které probíhá současně s Tour de France. Takže proto i tento díl je převážně o předení. Ne, že bych chtěla trhat nějaké rekordy, ale předu mám nachystáno, nachystala jsem se, předzásobila jsem se. Takže další můj počin předací spřádám zase od Mokoši. Je to březen, takhle jsem si ho rozdělila do takových krucánků. No a spřádám na svém elektrickém kolovrátku, který jsem dostala jako dárek. Jo, přede se na něm hezky, proč ne? Tak, další moje předení, kdy spřádám ostříhala jsem Sněhurku, svého králíčka, její srst jsem načesala, smíchala s morušovým hedvábím a předu, tady mám jednu cívečku napředenou, jednonitky, předu na svém šlapacím kolovrátku Sonata, je to dvoupedálový kolovrátek, který mi naprosto vyhovuje pro předení angory s hedvábím, protože potřebuje tato nitka, aby držela, aby se nerozpadala, potřebuje hodně skrutu, takže abych se neušlapala, tak předu na dvoušlapu. Takže tady předu angoru. O tom také bude krátké video na konci. Potom Mystery Club od Mokoši přišel červnový česanec. Krásné barvičky. Krásné. Tu mám nachystané předení mimo jiné. A to by bylo z rozpředeného celkem dost. Se tady dívám do svého taháku. No, je toho dost, ne, že by toho nebylo málo. Nudit se určitě nebudu. Tak, to je tedy všechno předení. Dál jsem přírodně barvila. Založila jsem si sluneční konzervy. Prostě do sklenic jsem naložila rostliny, zalila vodou a vložila jsem tam opět krásný mohér od Soničky Hedličkové. Úžasný. Úžasný mohérek. A barvila jsem denívkou. Krásně zelená barvička. Pak jsem barvila třezalkou. Toto je třezalka. Takováhle barvička.
a červenou slivoní listem. Myslím, že ty 3 barvičky výsledné jsou krásné, skvěle se doplňují. Tak jo, tak to mě taky čeká na předení. Krásný materiál, krásný mohair. Takže to máme k předení, barvení, jsem pověděla. Podívám se. Ano, zapomněla bych, v současné době už je ukončený, probíhala aukce. Takže probíhala aukce ve skupině na Facebooku Vlněné aukce. Tam se mi podařilo vydražit krásný česanec, samozřejmě modromodrý, od Zuzanky Venkové z tradičního venkova. Jde o vlnu z jejich oveček, Romy. Už se těším, až mi balíček přijde. Zatím je na cestě. Tak, dál jsem prala alpaku. Tady mám vypranou, usušenou. Krásná. Krásná. Ještě nevím, jestli se předu samotnou nebo s angorou dohromady. Možná ano. Je nádherně jemňoučka. Ještě mě čeká samozřejmě česání. Jsou v ní nějaké rostlinné zbytky. Ale je čistá, vypraná, připravená k dalšímu použití. O praní alpaky jsem také natočila video, které také na konci můžete zhlédnout. Často se na alpaku v různých skupinách ptáte, jestli ji prát, neprát. Vím, že hodně předlenek pere alpaku, teda alpaku nepere, přede ji nepranou a pere až potom hotová předínka, ale já ji peru. Peru ji, surová alpaka obsahuje spoustu prachu, protože lamy alpaky se válí v prachu, v písku, čistí si ta kožich, prostě je to jejich vlastnost. A nemám vždycky jednak příležitost přijít venku, protože ten prach z toho samozřejmě lítá. A za druhé, když vždycky vidím prostě, jak mám špinavé ruce, nohy, když čistím, prostě prach ani vidět není, ale prostě je tam. Potom, když se jdu umýt a vidím tu černou vodu, prostě nechci to dýchat. Jo, kolovrátek ještě vlastně tím, jak se točí kolo, rozvíří ten prach a všechno bych to vdechovala a to já nechci. Takže já alpaku peru. A jak peru, uvidíte ve videu. No a to by bylo dneska asi všechno. Já myslím, že toho bylo celkem dost. Dneska to bylo víceméně o předení, protože Tour de Fleece. Ale nějaké pletení do příště si myslím, že bude, protože nápady jsou a už chci mít napředeno, abych mohla nahodit. Takže jo, mějte se krásně, užívejte léto, pohodu, sluníčko, zavařování, marmelády, já to miluju. Máte taky rádi dělání marmelád a tady zpracovávání produktů ze zahrady. Já to miluju. Miluju ozobávání, přímou konzumaci, buchty, koláče a marmeládky. To je prostě moje. Mám to ráda. Takže užívejte léta, sluníčka a někdy zase se uvidíme. Ahoj!
hotová příze s kapkou angory. Při pravidelné kontrole uskladněných vlnek a ostříhaných srstí různých zvířat, kdy se jimi tak různě prohrabuji, načechrávám je, přeskládávám, to aby se mi k nim nepřidaly moly, jsem našla kdysi dávno barvený mohér a dostala jsem nápad. Mohér jsem barvila rezavcem, to je ta sytě žlutá barva, a třezalkou, to je ta slabší žlutá barvička. Protože ho bylo celkem málo, našla jsem k němu trochu bílého mohéru. Oba, vlastně všechny 3 mohéry jsem někde od někoho dostala, už si ani nepamatuji od koho. Ještě jsem k tomu přihodila hrst srsti angorského králíka, teple šedou od mojí veverky. Teď bylo potřeba všechno zvážit a rozvážit. Mám toho celkem 120 gramů. Moje představa výsledné příze je tenoučká krajková dvounitka, lehoučce melírovaná všemi těmito odstíny barev. Nic křiklavého, jen opravdu jemný melír. Takže pěkně všechno rozdělit na 4 stejné díly. Kuchyňská váha je v tomto případě můj velmi dobrý pomocník. Dostala jsem 4 hromádky s bílým, světle žlutým a sytě žlutým mohérem a s šedou angorou. A teď pěkně jedno po druhé všechno rozvolnit, vytřepat, vybrat případné rostlinné zbytky, ručně promísit, takový myšmaš z toho udělat. Potom každou 30gramovou hromádku pročesat na česací desce. Po prvním česání ještě pořád není přechod barev podle mých představ, takže učesaný plát sejmu z desky, roztrhám na několik kusů a pročešu ještě jednou. A ano, teď už je to ono. Takže znovu sejmout plát z desky a smotat ho do rolátky. A jde se na 2., 3. a 4. hromádku. Po 1,5 hodiny pilné práce mám tyto 4 rolátky směsi mohéru a angory připravené k předení. Teď si dám dobré kafe, zobnu nějaký angrešť a rybízy ze zahrádky a přesunu se ke kolovrátku. Protože chci opravdu tenkou dvounitku, budu přijít na kolovratu Sonata od firmy Kromsky. Je to kolovrátek dvojpedálový, takže pěkně frčí a to je to, co zrovna pro tenoučkou nitku potřebuju. Takže nasadit cívku a jedem. Časové údaje sem vkládám, protože se mě často ptáte, jak dlouho mi trvá upříct takové přadínko. Ono vlastně takovéto vlastní předení už je pro mě za odměnu. Ona ta příprava před předením zabere spoustu času, barvení příze zabere čas, takže teď jenom k předení. Takže 30gramová cívka, jednonitka mi trvá 1:50 minut. Potřebuji 2 30gramové cívky jednonitky, abych je seskala do tenoučké dvounitky, skaní mi trvá 30 minut. To znamená, jenom předení a skaní mi zabralo 4,5 hodiny čisté práce u kolovrátku. No a co dál k tomu říct? Mám upředenou polovinu, celkem 60 gramů, 228 metrů dvounitky. S barevným výsledkem jsem spokojená moc, ale je to škrábavka. Vlastně se mi ani nechce pokračovat. Chtěla jsem druhou polovinu načesané hromádky nabídnout v aukci, která právě probíhá, ale ne, uložím si ji na doma. Taky bych nechtěla, aby mi v balíčku z aukce čekalo škrábavé překvapení. Jako česance se zdají jemné, ale hotová příze opravdu škrábe. Takže ne. Jaké z toho pro mě plyne ponaučení? Nespoléhat se na to, že je všechen materiál stejné kvality. Pokud chci jemnost musím investovat do nákupu mohéru od chovatele, které znám, kteří nabízejí opravdu jemný a krásně zpracovaný mohér.
Opět se mi potvrdilo, že lacené bývá dvakrát placené. Ale chybami se člověk učí, že ano. Teď si jdu spravit náladu nadýchaným obláčkem králičí angory s hedvábím. Krásný den všem.
dnešní upršené počasí využiju k praní alpaky. Jsem tady poschovaná pod pergolou. Kočička už taky čistí. Takže mám tady krásnou alpaku. Je to baby alpaka od místního chovatele z jeho mladé alpaky, lamičky. Je krásná, jemňunká, ale zaprášená. Tak jak se lamy rády válejí v písku, v prachu, čistí si tak kožich. Je to jejich přirozená vlastnost. A já předtím, než alpaku vyperu, musím ji těch nečistot zbavit. Část už tady mám vytřepanou. To je přesně ten důvod, proč to dělám venku. Část už jsem si tady vložila do pytle, ve kterém potom budu prát. Pytel jsem si ušila ze staré záclony. Teď mi ho okupuje popelka. Že, Popi? Já tě za chvilku vyženu. No jo. Takže budu pokračovat.
přesunula jsem se do zahrady. Tady mám svoje 2 pytle, vytřepané lamy. Vložím je tady do vaničky, napřed jednu. Zaliju dešťovou vodou. Musím trošku zmáčknout. Dáme vodu. Přidám druhý pytel. Tak ještě přidám trochu vody a potom nechám tak půl hodinky, hodinku odložit. Odmočit. Takže občas během odmočení takhle párkrát poňuhňám. Už voda začíná být pěkně špinavá. Tak necháme dál pracovat vodu. Tento způsob volím z toho důvodu, že máme tady nedostatek vody, takže využívám toho, že alpaka není mastná, takže nepotřebuje teplou vodu. A stačí mi teda studená dešťová voda, co jsem vodu spotřebovala na praní, potom špinavou ji vyliji do záhonu nebo pod stromy a bečka zatím doteče další vodou. Takže alpaku v pytlích jsem ve vaničce promáchala ještě jednou, to znamená, že jsem vyměnila vodu, zase dešťovou z bečky, pořádně jsem vymáchala, promačkala pytle ve vodě tak dlouho, až byla voda čistá. Teď jsem si je přinesla sem do koupelny, dám do ždímačky a dám vyždímat. Takže počkám, až mi nateče voda a mám hotovo. Vytáhnu z pytlu a dám na sušák do stínu vysušit. Mám vypráno. Tak, venku se znovu rozpršelo, tak proto jsem alpaku dala dovnitř do místnosti. Je krásná. Dala jsem ji na sušák. Jsou tady ještě nějaké rostlinné zbytky místy, ale ty vypadají při česání. Některé přadlenky alpaku neperou, spřádají ji vlastně v surovém stavu a perou až potom hotová přadýnka. Ale při představě dýchání toho prachu, který je v alpačí srsti obsažený, ještě vlastně kolovrátku ten prach víří a představa, že já toto všechno dýchám, prostě za mě ne. Nemám to ráda, chci mít alpaku čistou, proto ji před předením peru. Samozřejmě komu vyhovuje přijíst zaprášenou,
nebo třeba není tak moc zaprášená, nevím, ale já bych ji nevypranou nepředla. Tolik je za mě od praní alpaky.